třetí třetině čelil 14 celských pokusů Slávě. Všechny pochytal a dlouho držel svůj tým ve hře. Pravda je ovšem taková, že v první třetině unikla hned první střela. Tomáš Hertl vystřelil Chábera, vyrazil puk jenom před sebe a Vladimír Růžička rychlým backhandem otevřel. Červená, bílá, arénou zní, Slávisku srdce bude vždy být za naše barvy sešívaný. My budeme vládnout a vítězit. Červená, bílá, arénou zní, my máme dresy sešívaný. Hotel a bubny ženou nás před, ukáže cílu, ovládne bled. Jedeme, Slavia, jedeme! Tomica vypálí z otočky. Jedeme, Slavia, jedeme! Kuční vyzval Hertla, ale jemu vychytal backendový blafák lapačkou Jan Chábera. Po další šance se dostal znovu Petr Jelínek, krásně obešel Černovka, ale nedokázal zakončit přesně. Kladno mělo ve třetí části jenom jednu šanci, ovšem byla to mega šance a... Červená, bílá, arénou zní, Slavisku srdce bude vždy být za naše barvy. Sešívaný, my budeme vládnout a vítězit.